Vás zdravím, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude převážně pro dámy a povíme si v tomto videu nejčastější chyby ve vzhledu, co se týká u žen. Upozorňuji ze začátku, že to jsou jenom moje pohledy, moje názory a taky názory mých kamarádů. Takže se třeba něčím inspirujte, nikam neodcházejte, vydržte do konce, no a jdeme na to. Takže za prvý sem dámy patří make-up a pudr. Já to chápu, chceme se líbit, zkoušíme make-up, zkoušíme pudr, snažíme se schovat některé nedostatky. Ale je zapotřebí si uvědomit, že někdy méně znamená více. Takže jestliže dáváte hodně pudru, hodně make-upu a snažíte se schovat nějaké pupínky, tak někdy na to naopak můžete daleko více upozornit. Takže dámy, zkuste trošku nad tím přemýšlet, nedávat tolik toho make-upu a tolik toho pudru. Jak jsem řekl, někdy méně je více. A druhý, sem patří černé linky a nějaké černé stíny. Ano, v momentě, kdy žena se zajímá o nějaký metal, rock, nějakou gotiku, tak ano, tak to bude asi její styl. Ale v momentě, kdy se řadíme normálně do společnosti, nemáme žádný svůj vyhraněný styl, tak je zapotřebí trošku přemýšlet, jestli ty černé stíny a ty linky vám spíše neuškodí. Někdy to může působit trošku agresivně, tajemně a ten chlap se vás bohužel může bát. Dámy, přemýšlejte i nad stínami. To bylo za druhý. Za třetí, každý z nás se rád voníme, ale někdy opět méně je více. Přehání to někdy muži, přehání to někdy ženy. Někdy se stane, že kolem vás projde žena a voní jak parfumérie, jak celá drogérie. Takže uvažujte o tom. Ne vždycky více znamená jakoby dobře, protože kvalitní parfém stačí opravdu jen trošku stříknout. Vy ho neucítíte, ale neustále to bude po několika hodinách vonět. Takže nepřehánějte to ani s deodoranty, ani s parfémy. To bylo další bod. Jako další sem patří moc odvážné oblečení. Někdy dámy chodí hodně výstředně oblíkané a my chlapi potom máme tendenci, bohužel, z vás dělat laciné ženy anebo nedostupné ženy. Takže zkuste to trošku kombinovat a nemusíte být úplně odhalené, úplně odvážné, mít třeba nějaké úplně minisukničky, mít nějaké punčocháčky, které jsou třeba dírkované a tak dále a tak dále. Zkuste to kalibrovat, zkuste si najít nějaký svůj styl, který vás nebude řadit ani do šedé myšky, ani do extrémně nějaké vyzývavé ženy. Tím se dostávám k dalšímu bodu a to je nechoďte jako šedé myšky. Nenoste jenom jednu barvu, nechoďte úplně zahalené. Já vím, tak si možná říkáte, že to je v rozporu, že jsem řekl jeden bod a teď říkám druhý bod. Naučte se to kombinovat, najděte tu rovnováhu mezi tím oblíkáním. Vezměte si třeba šaty, nějaké krásné boty, hezky se o sebe starejte, decentně se naličte, nechte si udělat vlasy a uvidíte, že ty chlapy budou mít spíš odvahu vás jít oslovit. Ne když budete úplně jako šedé myšky, které si nikdo nevšimne, anebo extrémně vyzývavé. Dále se dostávám k dalšímu bodu a to jsou vysoké podpatky. Představte si, že jste vysoká žena a vy si vezmete ještě vysoké podpatky. Chlap bude mít strach jí vás oslovit. Ano, některé ženy, které jsou vysoké, asi dají na to, aby je oslovovali vysoké muži. Ale představte si, že se vám líbí i muž, který je třeba menšího vzrůstu a vy si vezmete vyšší podpatky a tím automaticky máte třeba o 50 cm víc než on a přitom byste byli třeba stejně vysoké s tím chlapem. Takže i nad tím přemýšlejte, jestli, když jste dostatečně vysoká, jestli se nehodí nosit boty bez podpatků. Dále sem patří s těmi podpatky to, že některé ženy na tom neumí ani chodit a tím vlastně nemůžou ukázat tu svoji ladnou chůzi. A my hodně koukáme na vaše nohy, zadečky, jak se pohybujete. Takže v momentě, kdy neumíte chodit třeba na podpatcích, radši je nechte doma. Dále sem patří výrazné obočí, extrémně výrazné obočí nebo vytetované obočí. Jenom tohle nedělejte, dámy. To už si taky myslím, že je dávno pasé a chlap dá i trošku na takovou tu přírodnost. Stačí jenom třeba lehce si nabarvit obočí, vytrhat si obočí. Nepřehánějte to s tím. Extravagance nás tolik nebere a my se opět, my muži, toho bojíme. Dále sem patří
barvení vlasů a konečky. Některé ženy si nechávají konečky vlasů třeba hodně zesvětlit nebo na blond. Potom některé ženy nosí růžové vlasy, fialové vlasy, modré vlasy, zelené vlasy. Ani to se nám většinou nelíbí. Samozřejmě najdete výjimky mužů, kterým to nevadí nebo se jim to líbí. Ale věřte, že většina chlapů dá zkrátka na tu přirozenost. Takže klasické vaše vlasy, anebo třeba si je nabarvit, ale celou jednu barvu. No a jako předposlední sem patří, když ženy nosí, jak to nazvat, já tomu říkám posrávačky. Když prostě rozkrok je někde nízko, to se nám také opravdu nelíbí. A už to jakoby ztrácí tu ženskost. My muži máme rádi, když na ženách jdou vidět opravdu křivky. To samé platí dámy, jestliže je nějaká plnoštíhlá a vezmete si uplé legíny, tak to opravdu, ale opravdu není hezké ani sexy. Takže zkuste nad tím trošku přemýšlet, co nosit, jak se o sebe starat. Tohle to jsou nejčastější chyby, kterých se dopouští ženy a my muži je vnímáme. Opakuji, jsou to mé názory a názory mých kamarádů. Takže jako poslední věc bych vám, dámy, chtěl říct, abyste hlavně vyzařovali takovou tu zdravou energii, abyste se měli rádi, abyste měli sebevědomí a abyste se o sebe starali. Ale pamatujte, někdy méně je více a ne vždy to musíme přehánět. Tak, z mé strany to bylo vše. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli se vám líbilo, dejte like, sdílejte tohle video, podělte se se mnou v komentářích, dámy, jak to máte vy, co se vám líbí na sobě, co byste změnili, co vám přijde hrozný styl, co byste úplně ohledně nějakého oblíkání vynechali. A podělte se v komentářích, takže uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně, užívejte života a dámy, hlavně si věřte, buďte otevřené, mějte energii a buďte sebevědomé. Z mé strany je to vše a zatím čau.